Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušenosti. Dobrý den, vítám vás u poslechu podcastu Zapojme všechny. Dneska si budeme povídat o aktuálním tématu, hodně diskutovaném tématu, a to je umělá inteligence. A budu si povídat s Karlem Klatovským z Microsoftu, který je manažerem vzdělávacích projektů a sám mnoho let učil a má tedy zkušenosti i ze školního prostředí. Dobrý den a děkuji za pozvání. Dobrý den. Začněme tím, jak vlastně umělá inteligence je využívaná teď v tuhle chvíli ve školách. Tak ono v rámci třeba těch posledních zpráv, pokud ten učitel nežije úplně mimo, řekněme, tu informační bublinu, která se té umělé inteligenci teď věnuje, tak to vypadá, že umělá inteligence tady s námi jako nebyla a teprve se, řekněme, zveřejněním pro veřejnost těch různých generativních jazykových modelů, jako je ChatGPT a další, takže najednou tady teď ta umělá inteligence je všude. Ale troufal bych si říct, že opak je pravdou, protože umělá inteligence není jenom chatbot, chatbot není jenom umělá inteligence a mnoho z nás, ať už v rámci běžných jako vlastně uživatelů, anebo mnoho škol, různé nástroje, ve kterých jsou zabudované právě ty prvky té umělé inteligence a toho strojového učení, tak běžně používá. Když bych to uvedl úplně třeba na nějakém nejzákladnějším příkladu, tak dneska je naprosto běžné, že když fotíte třeba fotku pomocí mobilního telefonu, ta výsledná podoba té fotky, tak vlastně na pozadí ji vždycky nějakým způsobem nebo většinou trošku ta umělá inteligence upraví. A nebo na druhou stranu, pokud kdokoliv z těch rodičů, učitelů, žáků používal třeba různé internetové překladače a podobně, tak ty jsou vlastně založené také na strojovém učení a umělé inteligenci. V poslední době asi hodně učitelů využívalo různé překladače, zejména s příchodem ukrajinských žáků do tříd. Takže když to vlastně shrneme, není se čeho bát? Tak samozřejmě každá technologie má svoje jak přínosy, tak samozřejmě nějaká rizika. Je potřeba zase o nich otevřeně komunikovat. Když už jste otevřela to téma těch ukrajinských dětí, tak vlastně právě umělá inteligence velice dobře může pomáhat s tím bořením těch jazykových bariér, protože v rámci vlastně naší spolupráce se školami, tak jsme viděli, to musím si říct, jako desítky, možná stovky příkladů, kdy školy používaly textové editory, třeba když potřebovali najednou přeložit školní řád z češtiny do ukrajinštiny, měli nějaké pracovní listy, přípravy v rámci těch jednotlivých předmětů třeba v češtině a potřebovali to do třeba té ukrajinštiny nebo jiných jazyků, tak vlastně tohle třeba v rámci Wordu velice jednoduše můžete používat. Druhá ta možnost té boření těch jazykových bariér je třeba při webových stránkách, protože asi ne každá škola má svoji vlastní jazykovou mutaci, třeba do té ukrajinštiny a podobně. Dneska v rámci těch všech jako běžných internetových prohlížečů stačí většinou na té stránce kliknout právě tlačítkem, dáte přeložit do jazyka, vyberete si jazyk a zase za úřadu je umělá inteligence, která vlastně tu celou webovou stránku přeloží. Taková ta třetí situace, kde zase se dá využít umělá inteligence a právě i příklad toho, že v mnoha případech učitelé tu umělou inteligenci využívali, tak je vlastně překlad mluveného slova, kdy můžete zajistit to, že učitel vlastně mluví v češtině a to dítě pak v té lavici tak buď vidí na svém tabletu, notebooku vlastně v reálném čase třeba v té ukrajinštině, co ten učitel říká a pokud je to nějaké třeba menší dítě, řekněme první, druhá třída, tak si může zapnout i hlasový výstup, to znamená, že vlastně v reálném čase slyší to, co ten učitel řekl v češtině, tak to dítě to v reálném čase slyší v ukrajinštině. S novým rokem ale přišel i chatbot, což je ta novinka, která vzbuzuje hodně otázek, u někoho možná obav, u někoho nadšení. Jakým způsobem se české školy doteď vyrovnávají s příchodem chatbotů a jak ho používají? Já bych řekl, že na to hodnocení ještě jako poměrně brzo, protože tady vnímáme obrovský nárůst toho tempa vývoje nejenom těch nástrojů toho chatbota, ale samozřejmě i jiných. Veřejná verze toho chatbota přišla někdy na přelomu listopadu, prosince, takže je tady s námi nějakých pár měsíců, ale už na základě toho vzniklo plno vlastně nových aplikací. Uvádí se, že v této době, kdy točíme tento podcast, tak zhruba týdně vzniká 150 až 200 nových aplikací, které nějakým způsobem využívají,
ať už toho chatbota, nebo samozřejmě nějaké různé jiné třeba prvky umělé inteligence. Ten trend a ta doba v rámci toho využívání jde neskutečně dopředu. Určitě asi není reálné držet krok se všemi těmi aplikacemi, ale podívat se někdy třeba, jak se říká, pod pokličkou těch aplikací, které využíváte, jestli třeba i tam už nějaké ty prvky nejsou. Mezi učiteli panují i obavy z toho, jestli vlastně umělá inteligence je nemůže nahradit nějakým způsobem. Jak to vnímáte vy? Tady samozřejmě u těch učitelů, a říkám to sám jako bývalý učitel, tak panuje obava z toho, že vlastně ta umělá inteligence, ten chatbot, umí generovat jako velice, velice kvalitní texty, a to samozřejmě i v češtině. A takové to první, řekněme toho, to uvědomění toho rizika bylo, když ty děti k nám třeba na exkurze chodí plno škol a vídáme to, že téměř jako každé ty třídě většina těch dětí to používá už dneska na různé eseje, referáty a tak dále. Určitě si nemyslím, že ta umělá inteligence nahradí toho učitele, nahradí samozřejmě částečně nějakou jeho práci, dost často jako automatizovanou, protože dávat, řekněme, úkoly typu vypracuj referát, vypracuj esej, tak už úplně jako nebude dávat smysl, ale neznamená to, že úplně třeba takovýhle typ prací z té školy vymizí, ale bude to třeba o tom, vypracuj referát na některé téma ty sám, nech ho vypracovat umělou inteligencí a pak porovnej rozdíly, ověř ty informace a tak dále, takže samozřejmě dává to prostor pro spoustu nových aktivit. Jak to může konkrétně učiteli pomoci ve výuce? Tak stejně tak jako ti děti nebo ti žáci to využívají třeba pro nějaký, řekněme, nástřel třeba toho referátu, té eseje a tak dále, tak já jako učitel se mohu vlastně zeptat na informace, které bych musel složitě dohledávat na třeba desítkách stránek, tak vlastně se zeptám na tu otázku. A ten chatbot za mě vlastně prohledá ty webové stránky, prohledá ten internet a tu odpověď mi dá. Takže mi to ušetří samozřejmě spoustu času. Na druhou stranu, vy jste zmiňovala i ty rizika, tak pochopitelně ne vždycky ty odpovědi musí být správné. Jednak kvůli tomu, že třeba u těch modelů, které už jsou připojené na ten internet, tak ta informace na té samotné internetové stránce může být třeba zastaralá. Takže tady samozřejmě mnohem důležitější, než kdy předtím, bude i ověřování těch poskytnutých informací. Teď si představte učitele, který v životě nepoužíval chatbot. Chtěl by s tím začít. Co je potřeba si uvědomit, jak k tomu vůbec přistoupit? V rámci vlastně našich nástrojů, které máme pro veřejnost, v rámci vyhledávače Bing, tak ten chatbot, té nejnovější verzi vlastně ChatGPT 4 je zabudovaný, takže tomu běžnému učiteli stačí přejít na stránku třeba bing.com nebo popřípadně na té jiné stránky a vlastně už se mu otevře, dokonce nově, není ani potřeba se přihlašovat nějakým svým účtem a může začít vlastně rovnou chatovat. Je mi schopný samozřejmě pomoct třeba s nějakým návrhem, třeba nějaké hodiny nebo připrav mi třeba osnovu výuky tématu druhá světová válka na 10 vyučovacích hodin a vlastně ten chatbot takovouhle jakoby předpřípravu už rovnou udělá. Tam to potom funguje jako dialog, to znamená, když ta hodina vám připadá moc nudná, tak je možný zase zadat přidej aktivity, které budou rozvíjet komunikaci ve třídě nebo něco takového. Přesně tak. Vlastně vy tam pokračujete v tom dialogu dál, není to vždycky o tom jako jedna otázka, jedna odpověď, ale když se vám třeba něco nebude zdát nebo nějaké téma se vám bude zdát třeba nevhodné, tak můžete říct a teď doopravdy v některých těch nástrojích je možné nejenom si s tím chatbotem psát, ale dokonce už i mluvit, že vlastně můžete říct nebo teda napsat. Předělej třeba tu hodinu tak, aby obsahovala více třeba tématu o nějaké zemi. Můžu třeba se ho zeptat, napiš mi detailně obsah těch jednotlivých hodin a tak dále. Ale dá se to využít samozřejmě v mnoha jiných předmětech a stejně tak, jako ty děti to využívají na tvorbu těch esejí a referátů, tak samozřejmě vy, když budete si chtít ověřit u těch dětí nějakým způsobem znalosti, tak můžete klidně se zeptat toho chatbota, třeba vygeneruj mi písemku na zeměpis pro základní školu druhý stupeň, ať má písemka 10 otázek a uveď třeba i nějaké 4 špatné odpovědi. A vlastně máte připravený na tu hodinu i třeba ten test. Takže to může učitelům ušetřit spousty času. Přesně tak. Vlastně primárně to ušetří ten čas u těch automatizovaných operací. Jo. To, co já už jsem zmiňoval třeba při tom vyhledávání těch informací, musím do vyhledávače, musím tam zadat ten dotaz. Výsledkem jsou webové stránky, které já si musím nějakým způsobem otevřít a ty informace z toho vytáhnout. Tohle to vlastně za vás je schopný udělat ten chatbot. Není to jenom o webových stránkách, ale dneska, i když máte třeba nějaký dokument,
dokument, ať to je PDF, ať je to internetový článek, a vy potřebujete zjistit nějaké informace, vlastně o čem ten článek nebo ten dokument je, tak nemusíte, to zase jako jsme to třeba dělali samozřejmě dřív, si celý ten článek přečíst, abych já věděl, o čem to je, ale toho chatbota, který bývá třeba integrovaný rovnou v rámci internetového prohlížeče, tak se jenom zeptáte, můžeš mi říct, o čem je tento článek, nebo můžeš mi udělat souhrn tohoto otevřeného dokumentu, a ten chatbot to vlastně za vás udělá. Umí také pracovat individualizovaně při té přípravě. Dokáže třeba připravit hodinu pro dítě, který má nějaké speciální vzdělávací potřeby. Může si učitel tímhle s tím pomoct? Přesně tak. Vy můžete klidně, když budete zadávat nebo vytvářet nějakou úlohu, tak můžete říct, vytvoř mi to jak pro děti vlastně bez speciálních vzdělávacích potřeb, tak třeba pro děti s nějakou třeba tou speciální vzdělávací potřebou. Ostatně to, co jste zmínila, ta personalizace, tak je jeden z obrovských přínosů té umělé inteligence, protože když zase budu mluvit trošku konkrétně, tak třeba v nástroji, který většina škol používala třeba v rámci covidu a používala ho i teď v Teamsech, tak je vlastně možnost zadávat dětem nějakým způsobem úkoly. A jedním z těch úkolů je vlastně pokrok ve čtení, který umožňuje těm dětem procvičovat se ve čtení, ať už českého jazyka, nebo třeba cizích jazyků, takže dá se to bez problémů využít i na středních školách. A právě do toho nástroje, do té funkce je zabudovaná umělá inteligence, která funguje tak, že učitel dá nějaký text, jednu třeba A4 k přečtení tomu dítěti, to dítě to přečte a než to dorazí tomu učiteli, tak si to veme na paškál právě umělá inteligence, která řekne, tady to dítě to slovo řeklo třeba s chybnou výslovností, tady to dítě to slovo přeskočilo, tady prostě ho zopakovalo dvakrát a tak dále a tak dále. Vidíte vlastně i třeba počet správných slov za minutu, míru přesnosti a tak dále. A každé to dítě samozřejmě tenhle výsledek má jiný. A když vy budete jako učitel a budete učit 4 třídy najednou, budete mít 120 dětí, tak asi horko těžko si někdo z nás bude pamatovat u každého toho dítěte, s jakými slovy, s jakými prostě tvary má třeba problém v rámci té výslovnosti, ale ta umělá inteligence to nejenom že ví, ale umí pak tomu každému dítěti vytvořit jeho specializované, personalizované vlastně zadání na procvičování jenom těch vlastně chybných slov, což je samozřejmě obrovská úspora práce. Protože kdyby ten učitel měl dělat pak pro každého toho žáka na základě toho přečteného textu ještě novou vlastně personalizovanou nějakou, říkám, že písemku, ale test na procvičení těch problémových slov, tak to samozřejmě zabere neuvěřitelné množství času. Ještě jste mluvil o tom zadávání prací, které nejspíš těmahle službama se bude muset změnit ve školách. Není vlastně problematické používat chatboty během vyučování? Jedním z těch rizik, které vlastně v poslední době se poměrně dost jako objevovaly a byly diskutovány i na samozřejmě těch různých diskuzních fórech, tak je to, že pro většinu těch služeb bylo potřeba mít, nebo je potřeba stále mít nějaký vlastní účet. A že vlastně do 15 let za ty osobní údaje zodpovídá rodič. A pokud mám ve škole nějakou službu, kterou vlastně chci, aby ty žáci využívali a je potřeba se do ní přihlásit, tak bych měl mít správně souhlas toho rodiče. Na druhou stranu, my jako Microsoft jsme asi před 3-4 týdny postupně už uvolnili ten Bing, který je postavený na ChatGPT-4 i volně k dispozici bez nutnosti přihlášení. Takže pokud budou ty školy používat třeba ten Bing, tak tam vlastně ta potřeba toho účtu není a tím pádem třeba tahle obava mizí. Na druhou stranu samozřejmě pořád opakuju to, co jsem říkal, je potřeba nějakým způsobem ověřovat ty informace. Dneska u těch lepších modelů tak máte rovnou uvedenou i stránku, odkud ten chatbot samozřejmě tu informaci čerpal, takže si relativně snadno pak tu informaci můžete ověřit. V budoucnosti se určitě změní role učitelů, nebo ona se mění už teď s příchodem nových nástrojů ve výuce, ale bude se měnit i celkově pracovní prostředí, do kterého budou vstupovat děti. Takže ten chatbot vlastně bude jednou z nutností pro žáky. Jak vy vidíte roli učitelů v budoucnosti v tomhle? Ono je to poměrně dost dobře vidět právě na tom příkladu těch chatbotů, že vlastně asi téměř nikdo ve škole cíleně úplně ty děti neučil pracovat s tím chatbotem, oni se to naučili jako víceméně sami. Na druhou stranu asi se všichni shodneme na tom, že ta role toho učitele ve škole není určitě jenom vzdělávací, ale výchovná, samozřejmě těch rolí je tam mnohem více. Takže nemyslím si, že umělá inteligence nahradí učitele. Ano, v některých případech změní styl jeho práce, v mnoha případech mu usnadní tu práci, ale určitě, jako pokud jste v roli učitele, tak určitě se o svou práci nemusíte bát.
Vidíte bezpečnostní rizika při práci s umělou inteligencí? Tam toho bude určitě víc. Jsou různé případy, které slýcháme v médiích, kdy si chatbot něco úplně vymyslel. Tak u těch chatbotů, když vlastně jakoby něco vymýšlí, tak je na takové speciální slovo říká se, že ten chatbot halucinuje. Tak pokud byste se setkali s tím pojmem, tak určitě je dobré vědět, co to znamená. Jak jsem říkal, to riziko může být určitě to, že nám může poskytnout nějakou nesprávnou informaci z různých důvodů. A teď samozřejmě je potřeba umět tu informaci nějakým způsobem ověřit, než na základě ní třeba uděláme nějaká rozhodnutí. Vy jste zmiňovali některé ty mediální případy, které, jak říkám, mediálně asi jsou poměrně zajímavé. Na druhou stranu je potřeba si uvědomit, že vytahování takových těch jednotlivých jako chyb v těch odpovědích tak úplně jako nedává smysl, protože on na druhou stranu, teď třeba řeknu 100 milionů uživatelů denně odpoví správně, tak ano, chyby dělá, ale je potřeba umět samozřejmě si je případně ty nesprávné informace ověřit. Jaké jsou jiné nástroje než chatbot, které můžeme využít ve školách? Jak jsem zmínil na začátku tohoto podcastu, tak umělá inteligence není jenom chatbot není jenom umělá inteligence a v těch nástrojích, v těch i v běžných nástrojích, ve kterých vlastně dneska ti učitelé pracují, tak se můžete s těmi funkcemi setkat. Když to vemu úplně od základu, textový editor Word dneska umí takové věci, jako že nemusíte text psát na počítači, ale můžete ho diktovat. Je vytrénovaný nějaký model, který vlastně na základě toho, co vy vlastně diktujete do té aplikace, tak umí rovnou rozpoznat. Jsou tam vystavené ty překlady. Je tam zabudovaná třeba i kontrola vůči teď třeba primárně statickým textům na internetu, že když to dítě vám odevzdá referát, tak vy si můžete zkontrolovat, kolik z té práce se shoduje s online dostupnými zdroji, to znamená třeba z Wikipedii a tak dále. Nebo v PowerPointu, když vlastně si pustíte novou prezentaci a máte prázdnou prezentaci, napíšete jedno slovo, například Londýn, tak hned vpravo vám začnou vyskakovat vlastně grafické návrhy i z obrázky Londýna, protože ta umělá inteligence hlídá, co vy tam píšete za informace a na základě toho vám upravuje ten vzhled. Spoustě škol si myslím, že umožní vlastně ušetřit spoustu práce, třeba nějaké nové nástroje na tvorbu a střih videa, které třeba zase na té naší platformě, tak Microsoft má vlastně svůj vlastní nástroj na tvorbu a střih videa, jmenuje se DocLipChamp a ten umí generovat automatické titulky. To znamená, dřív to bylo tak, že pokud jste měli video z nějakého projektového dnu nebo z nějaké školní akce a chtěli jste tam dodělat titulky a byly tam rozhovory, tak musel samozřejmě někdo sednout vedle a přepsat slovo od slova, prostě co se tam děje, včetně těch časových značek. Dneska stačí kliknout na to video, dát vygenerovat titulky jsou vygenerované. To samé, když se vrátím, ještě mi napadla jedna věc k tomu Wordu, tak do Wordu před pár měsíci přibyla nová funkce a to je přepis rozhovoru. Takže podobně, když by třeba někdo ve škole chtěl dělat zápis z rozhovoru třeba dvou lidí, tak stačí jenom pustit tu aplikaci, kliknout na tlačítko přepsat a vlastně jak ty dva lidi se spolu baví, tak rovnou vám vlastně ve Wordu budou si generovat, řekněme, přepis toho rozhovoru opět včetně těch časových značek. A těch příkladů je samozřejmě mnohem víc, kromě toho chatbota, tak velký boom v poslední době zažili i nástroje na generování obrázků, kdy na základě takzvaného promptu jenom řeknete, co chcete, aby bylo vygenerováno a ta umělá inteligence vám to vygeneruje. Takže když budete chtít obrázek nějaké, řekněme třeba staré dřevěné chaty na břehu jezera při západu slunce a na pozadí budou třeba zasněžené hory a třeba před chatou bude slon, tak pravděpodobně takováhle fotka nikde v žádné fotobance nebude. Vy byste ji taky asi jako pravděpodobně dost těžko aranžovali, ale jenom si řeknete, co chcete vlastně, aby bylo vygenerováno a to se vygeneruje. Což je samozřejmě zase obrovská úspora, obrovský přínos pro tu efektivitu těch uživatelů. Na druhou stranu, říkáme si tady v tom podcastu i o těch přínosech, i o těch rizicích, tak samozřejmě bude mnohem více potřeba ověřovat vlastně, jestli ta fotka jako taková je reálná, protože asi každý z nás už postřehl v médiích v poslední době různé ty situace, kdy spousta lidí reagovala na fotky, které neexistovaly a tohle to bude potřeba samozřejmě ty děti také naučit. Ale třeba pro výuku jazyků, popis obrázku, tak takový slon před chatou může být docela zajímavá. Přesně tak. Vlastně, jak jsem říkal, tak ta personalizace je z těch témat, která vlastně jdou ruku v ruce s tou umělou inteligencí. A dost často třeba slýcháváme, no ale teď, když to ta umělá inteligence udělá všechno, tak se dost jako zabíjí ta kreativita těch dětí. Ale ono, udělat správně takzvaný ten prompt na to, co vlastně chcete, aby se vygenerovalo, tak není zas tak jednoduché. A někdy třeba u některých těch hodně povedených obrázků ty prompty jsou třeba na 4-8 řádků. Vy vlastně
chcete, nebo víte, co chcete mít vygenerováno a najednou se na to zeptáte, ale zeptáte se na to špatně nebo jednoduše, tak musíte přidávat plno vlastně nějakých dalších popisných slov na to, abyste vygenerovali, co chcete. Když se vrátím třeba k té písemce, tak i já jsem třeba začínal úplně obyčejným dotazem, vygeneruj mi písemku na zeměpis. No a samozřejmě většina těchto nástrojů vám to rovnou nevygeneruje, protože potřebuje nějaké další údaje k tomu, aby to vygeneroval. Takže je potřeba k tomu dát, pro jaký typ školy, o čem ta písemka má být, kolik tam má být třeba otázek. Takže musíte být poměrně kreativní i v tom zadávání těch dotazů. Vy jezdíte mezi učitele, školíte, povídáte jim o umělé inteligenci, máte i nějaké příklady z praxe o tom, jak školy umělou inteligenci využívají? Tak když bych se podíval, řekněme, na ty starší příklady toho použití, tak ještě třeba i bez toho chatbota, tak jsou školy, jako je třeba Střední škola zemědělská potravinářská v Klatovech, které již před 5 lety vlastně analyzovali tenkrát, to byly rozhovory s prezidentskými kandidáty, a oni dělali to, že si vzali videa těch rozhovorů a zanalyzovali emoce těch jednotlivých kandidátů a pak je vlastně nějakým způsobem zpracovávali a dělali z toho různé reporty vlastně, jaké emoce při tom rozhovoru ten prezidentský kandidát vlastně projevoval. Jsou školy, jako bylo třeba Gymnázium v Havlíčkově Brodě, kdy tenkrát tamní 16-letá studentka Mária Šimunková tak si naprogramovala někdy v roce 2018-2019 svého vlastního chatbota, vlastně kterého pak používala ve spolupráci s nějakou lékařkou v Lipčicích nad Vltavou a ta lékařka propojila toho chatbota s tou facebookovou stránkou a tím messengerem a když někdo přišel pak na stránky té lékařky, tak nemusela odpovídat vlastně lékařka nebo sestřička na ty obecné dotazy nezdravotního charakteru, jako kolik stojí očkování proti chřipce a tak dále, odpovídal ten chatbot. A nebo, když jsme se bavili o těch obrazových modelech, tak třeba na Gymnázium Česká v Českých Budějovicích, tak tam zase dělali vlastně aplikaci na rozpoznávání hub. To znamená, udělali nebo vytrénovali si ten model, o kterém já jsem tady už dneska několikrát taky mluvil, že nahráli, teď nevím přesně to číslo, ale řeknu 100 fotek hřibů, 100 fotek mochomůrek, 100 fotek žampionů a tak dále. Nechali vytrénovat ten model, pak to propojili vlastně s fotoaparátem na telefonu a pak když vyfotili nějakou houbu, tak jim to řeklo třeba z 95% pravděpodobností je to hřib. Takže i to jsou příklady toho, jakým způsobem ty české školy vlastně už před třeba 5 lety využívaly tu umělou inteligenci a zároveň, že to nemusí být jenom ten chatbot, ale samozřejmě ten chatbot je dnes téma číslo 1. Existují nějaká doporučená pravidla pro školy, jak s umělou inteligencí zacházet? Ono je to pořád vlastně poměrně dost nové téma a ty pravidla u mnoho těch vzdělávacích institucí teprve vznikají. Určitě bych doporučil nejít cestou různých restrikcí a zákazů, jako jsme viděli třeba i na těch různých příkladech v zahraničí, kdy různé univerzity nebo třeba celé odbory školství od Ameriky až po Austrálii zakazovaly využívání umělé inteligence. Některé ty univerzity se jako vracely možná trošku demonstrativně vlastně k tužce a k papíru při výuce a při psaní testů, ale asi i na základě toho vývoje, který vidíme za poslední půl rok, tak si všichni uvědomujeme, že tohle asi není úplně ta správná cesta. Naštěstí drtivá většina, řekněme, vzdělávacích institucí v České republice, univerzity a střední školy, tak vydávají svoje vlastní doporučení pro práci s umělou inteligencí. Téměř všichni se shodují v tom, že je potřeba tyhle nástroje využívat, zapojovat je do té výuky, ale samozřejmě pokud těm žákům umožňují třeba při těch esejích a referátech anebo i třeba závěrečných a vlastně k prací k obhajobám, že část toho byla vypracována umělou inteligencí, tak mnoho těm univerzitám a školám to vůbec nevadí, ale je potřeba samozřejmě správně deklarovat, která ta část je prací studenta, která ta část je prací té umělé inteligence. V tuto chvíli probíhá sběr dat o umělé inteligenci ve školách. Vy jste do toho zapojený jako partner Palackého univerzity v Olomouci. Můžete nám trošku přiblížit tenhle ten průzkum? Přesně tak, jako jsme vlastně se nebo s Univerzitou Palackého spolupracovali i na tom tématu sharingu a vznikl vlastně na základě toho jedinečný průzkum a výzkum pro Českou republiku, tak jsme se rozhodli opět vlastně uzavřít tohle partnerství na úrovni nové spolupráce, na úrovni nového tématu a to je umělá inteligence v českém školství. Probíhá sběr dat a přes léto vyhodnocování a vlastně sepsání té závěrečné zprávy, takže k začátku nového školního roku se můžete těšit na, řekněme, ty nejkomplexnější a nejaktuálnější informace o tom, jak to s umělou inteligencí v rámci českého školství je. Tak to se budeme těšit.
Na závěr bych vás ještě poprosila o nějaké shrnutí pro učitele, jak přistupovat k umělé inteligenci ve své pracovní činnosti. Tak za mě určitě základní doporučení by bylo, nebojte se toho, nebojte se toho, že vás umělá inteligence nahradí, protože spíš změní tu vaší roli a změní třeba styl té práce, ale myšleno v dobrém, to znamená, že vám ušetří spoustu času, pomůže vám s personalizovanou výukou a určitě doporučuji, jak jsem říkal, nebojte se toho a vyzkoušejte si to a vyzkoušejte si to pravidelně, protože spousta těch nástrojů a spousta těch funkcí, které dneska třeba ten chatbot nebo ostatní nástroje v rámci umělé inteligence dneska umí, tak třeba před 3-4 měsíci neuměla. A pokud třeba si někdo vyzkouší umělou inteligenci v jakékoliv podobě a řekne si, no tak ty výsledky ještě nejsou nic moc, nebo vždyť mi to odpovědělo špatně, tak třeba za měsíc může být všechno jinak. Takže je potřeba určitě pravidelně sledovat tohle téma, protože jak jsem zmiňoval, tak ty děti se s tím naučily sami a je potřeba, aby i my jako učitelé jsme s tím uměli pracovat. Mockrát děkuju. Děkuju Karlu Klatovskému a já se budu těšit při poslechu dalších podcastů Zapojíme všechny. Od mikrofonu se loučí Adéla Pospíchalová. Děkuju a naslyšenou. Naslyšenou. Podcasty Zapojíme všechny pro vás natáčí Národní pedagogický institut v rámci projektu Podpora rovných příležitostí. Projekt spolufinancuje Evropská unie. Další rozhovory, články a videa najdete na www.zapojmevšechny.cz.